Ochu, to hoří jak svině. Au, do psí prdele, kurva! Zasraný žebřík, vole. Že to bude hořet? Musí. Tady to. Natáčíš? Jasný. Palírna, čumte na to. Hodíme tam nějakou mrtvolešku. Tyva, čumi se to taví. Kurva, jak se to rozkápne. Já ty píšo, tak tam... To je varna. Tam nebude moc přikládat. To je varna. Nepřiložíš. To je varna, co? Jo, teda. Hej, tam už nepřiložíš. Já bych na to zatím sral, čum jak to kape, vole. Čum jak to kape tamhle, vole. Já bych přikládal, protože víš co? To je mokrý. Dokud to ještě hoří. Tak tam opřeme tam ty břízový, vole. Ty mě hoří prdel. Hej, opři to. Já si necedíš tenkrát, bacha. Drsňák seká. Ty vole, já to tam nevydržím, kousíček a už se pařím, vole. Bych mě dostavil foťák, vole. No. No. Se ti naježej vlasy. Chloupky, vole, u rukou, vole. No. Ty krávo, hochu, už seš sem. Hoši, pěkný kouří. Ale ten moli tam moc nekouří, vole. Ale polystyren hulí, jak se, třeba ty péra, vole. Já si začnu. Pěkná ta, vole. Myslím, že ani nemusím. No. Ale ty říze bych tam hodil, vole. To je bříze jak svině, vole. Je to nahoru, ale nahoru to dostat. Pojď, jo. Tady ještě máme na nahozání. Hej, ale tyhle věci, tak to bych tam naházel. To jo, to rozsekej. Jsou suchý, vole. No, aspoň to máme čím uhasit. A vůbec bych to nehasil, vole. Je to mokrý jak sračky, daj to nechytne. Cože? Že je to mokrý jak sračky, vůbec bych to nehasil. No. Stromečky, co? Kde to chytnal? No, teď ne, jsi říkal. Já bych se pěkně na to vyschral. To břízku taky. Ať tady nepleší. Ale vevnitř už to vyhořívá, vole. Děláme smrskávačku. Doby odkač, vole.